Tak já bych chtěla říct, že přesto, že je to hra pro 6 žen, že to není žádné takzvané ženské téma. To znamená, že jsme se snažili udělat inscenaci nějak obecně lidsky platnou a zábavnou. A hlavně zábavnou. To znamená, já bych chtěla pozvat na tohle představení zejména muže. A tím představením je pobavit co nejvíc. Já si myslím, že všechny herečky, které v tom hrajou, jsou odvážné, strašně vtipné, umí zpívat, tančit, sluší jim to a je potřeba to ocenit. Takže fakt, ale dělali jsme to kvůli tomu, aby jsme si udělali legraci z nějakých hloupých lidských vlastností, teda i ženských. To se týká asi jisté, řekněme, zdobivosti žen. A takové blbé vlastnosti, které se posmívá i sám autor do sytosti, a to je zvláštní, specificky asi ženská vlastnost, mít tendenci k tomu takzvaně prosnít svůj život a pořád hledat někoho jiného, kdo může za to, že já nežiju ten život tak, jak bych si ho představovala. To znamená, my jsme si tady vymysleli, že to je takové čekání na prince na bílém koni, který mě zachrání z té hrůzy, kterou já tady prožívám, místo abych si sama zařídila, že tu hrůzu dál nebudu podstupovat a zachráním se sama.